Strana 52, cvičení 4, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Tak jdeme na čtení. Dopravní značka D přednost výzdě mhm. se vyrábí ve tvaru rovnostraného trojuhelníku ve dvou velikostech. V základní velikosti měří jedna strana dopravní značky 900 mm a ve zvětšené velikosti měří jedna strana dopravní značky 1250 mm. Úloha A. Jaký je obvod dopravní značky v základní velikosti? Tak je to rovnostranný trojuhelník. Já to tentokrát načrtnu jako je ta dopravní značka A, B, C, strana A, strana B, strana C. A v základní velikosti, ta nás teďka v úloze A, zajímá 900 mm. Takže tady 900, tady 900 a tady 900 taky. Ty milimetry by se mě tam teďka nevešly protože to je rovnostraný a rovnostraný má všechny strany stejně dlouhé. Čili pokud chci obvod, takže sečtu všechny ty strany. V našem případě 900 plus 900, tak to už zrovna vypočítám, to je 8800 plus 900, 2700 ale tady dopíši jednotky 2700 mm. Takže jak odpovím, obvod dopravní značky v základní velikosti je 2700 mm. Mám to tak? Výborně. No a B, jaký je obvod dopravní značky ve zvětšené velikosti? No tak to si myslím, že zvládnete sami, protože tam, kde já mám 9 tak tam budete mít tu zvětšenou velikost a uděláte to úplně stejně.